Pánové, dovolte, abychom vám poskytli naše společné vyjádření k aktuální politické situaci a k našemu rozhodnutí o našem osobním postupu v souvislosti s vnitrostranickými záležitostmi sociální demokracii. Téměř dva týdny jsme terčem nevídané mediální kampaně založené na fabulaci o takzvaném lánském puči. Na setkání levicových politiků s levicovým prezidentem republiky nevidíme nic špatného. Bohužel, tato kampaň zcela splnila účel a zakryla debakl sociální demokracie a české levice v předčasných volbách. Namísto reflexe volebního neúspěchu a popisu jeho příčin jsou nyní v sociální demokracii nátlakovými metodami umlčováni kritici a lidé s názorem odlišným, než má předseda strany a jeho názoroví souputníci. Nevěříme, že tento způsob umlčovací politiky uvnitř sociální demokracie je správný. Svoje přesvědčení nebudeme vyměňovat za funkce ve vedení strany. Loajalita nesmí podle nás znamenat rezignaci na vlastní názor a na právo jej uplatnit. Děkujeme všem, kteří to navzdory obrovskému tlaku vidí stejně jako my a kteří nás v posledních dnech a hodinách statečně podpořili. Stále trváme na tom, že máme právo na odlišný názor, než má předseda strany nebo možná aktuální většina. Stále stojíme za tím, že předsednictvo sociální demokracie mělo v rámci stanov sociální demokracie plné právo hlasovat v reakci na nejhorší volební výsledek ČSSD v historii České republiky o výzvě předsedovi strany k rezignaci. Nicméně bereme zcela na vědomí, že Bohuslav Sobotka tuto demokratickou dvoutřetinovou většinou odhlasovanou výzvu odmítl vyslyšet. To nejhorší, co by se teď sociální demokracii mohlo stát, by bylo pokračování sporu. Česká republika a její občané si zaslouží mít co nejdříve stabilní vládu, která bude řešit jejich problémy. Tato vláda by měla zásadně změnit směřování naší země a prosazovat principy sociálně demokratické politiky. Sociální demokracie musí vést tuto vládu a musí v ní prosadit maximum ze svého programu. Chceme Bohuslavu Sobotkovi umožnit, aby za sociální demokracii takovou vládu pro občany naší země vyjednal. Plnou odpovědnost za výsledek jednání o vládě a za její fungování potom ponese především předseda ČSSD. Nechceme se stát záminkou k tomu, že jednání o vládě nebudou úspěšná. Přejeme si v zájmu země i našich voličů úspěch celé sociální demokracie. Budeme i nadále loajálními sociálními demokraty, kteří ctí programové zásady a sliby, které jsme dali našim voličům. Uděláme všechno proto, abychom pro vznik vlády ČSSD zajistili jednotnou podporu celého poslaneckého klubu, tedy 50 hlasů. Ve sněmovně budeme podporovat všechny kroky, které budou v souladu s programem a volebními závazky ČSSD. Abychom umožnili Bohuslavu Sobotkovi plně uplatnit mandát předsedy a osobní odpovědnost za vytvoření a fungování vlády, rozhodli jsme se k dnešnímu dni rezignovat na své funkce ve vedení ČSSD. Tento krok je naším příspěvkem k reflexi volebního výsledku. Věříme, že tím přispějeme ke sklidnění situace uvnitř ČSSD a zastavíme nesmyslný hon na všechny sociální demokraty, kteří se v úvozovkách provinili pouze tím, že svobodně vyjádřili svůj vlastní názor. Vyzýváme k převzetí spoluodpovědnosti za výsledek voleb také další členy vedení sociální demokracie, zejména místopředsedu odpovědného za volební kampaň Milana Chovance a také místopředsedu odpovědného za přípravu volebního programu sociální demokracie Lubomíra Zaurálka. Děkuji a nyní bude mít slovo kolega Jeroným Tejc. Dobrý den. Já si velice vážím podpory, které se mi dostalo od všech členek a členů poslaneckého klubu před 10 dny, když jsem byl znovu zvolen do čela tohoto klubu právě ve chvíli možná největší hysterické reakce a mediální kampaně, která kdy mě osobně potkala. Sociální demokracie je politickou stranou s nejdelší demokratickou tradicí u nás. My nejsme věci veřejné. Proto bych nechtěl, aby se ze sociální demokracie stala strana, kde budu mít právo jen na názor, který konvenuje názoru předsedy strany.
Nechci, aby místopředsedy sociální demokracie se v budoucnu mohli stát pouze lidé, kteří mají stejný názor jako předseda nebo jako většina. Rovněž odmítám normalizační slovník a metody likvidace vnitrostranických odpůrců, kterých jsme byli svědky. Mám pocit, že v těch posledních dnech chyběla snad už jen slova o zaprodancích a ztroskotancích. Nadále zastávám společně se svými kolegy názor, že pravomoc vyžaduje také odpovědnost. Bohuslav Sobotka plně rozhodoval a vedl volební kampaň sociální demokracie, která byla postavena téměř výhradně na jeho osobě. Přesto po volebním neúspěchu, kterého jsme byli svědky, odmítl sebereflexi a nevyslyšel ani výzvu 2/3 členů předsednictva sociální demokracie, kterého k této odpovědnosti a k odchodu z funkce vyzvalo. Toto demokraticky odhlasované rozhodnutí předsednictva sociální demokracie nelze v žádném případě považovat za puč. Pokud bychom přistoupili na tento výklad, byl by teď pokusem o puč výzva Bohuslava Sobotky směrem ke mně, abych rezignoval na post předsedy poslaneckého klubu poté, co jsem byl 2/3 poslanců v tajné volbě dávno po vypuknutí této aféry zvolen jeho předsedou. Bohuslav Sobotka má na tento názor právo. Má právo mě vyzvat. Stejné právo na názor a stejné právo vyzvat Bohuslava Sobotku jsem měl já. Chci ochránit poslanecký klub a chci, aby jeho členové nebyli v těch příštích dnech a týdnech vystaveni obrovskému tlaku, který by je nepochybně čekal. A chci právě tímto svým krokem, který jsem se dnes rozhodl učinit, zabránit rozštěpení klubu sociální demokracie. Ta hodnota, která je pro nás nejvyšší, je jednotný klub sociální demokracie, který bude podporovat sociální demokratický program. Proto jsem se dnes rozhodl, že budu na nejbližším jednání, jak to bude možné, rezignovat na pozici předsedy klubu sociální demokracie a hned v zápětí bude zvolen předseda nový. Loajalita k sociální demokracii pro mě vždy byla a vždy bude daleko větší hodnotou než funkce, třeba tak významná, jako je funkce předsedy poslaneckého klubu. Zároveň si dovolím Bohuslavu Sobotkovi popřát to, aby při jednání s partnery na půdě poslanecké sněmovny a při prosazování programu sociální demokracie byl stejně tvrdý a důsledný, jako byl vůči kritikům ve své straně. Doufám, že se nám povede všem společně prosadit maximum z našeho programu do příští, věřme, sociálně demokratické vlády. A určitě i já, i Michal Hašek, i další kolegové, kteří měli jiný názor na výsledky ve volbách, budeme chtít být loajální vůči sociální demokracii jako takové. Děkujeme za pozornost. Dámy a pánové, děkujeme za pozornost. My vám tady necháme k dispozici prohlášení, které jsem přednesl. Jistě chápete, že s ohledem na to, že dále nechceme jitřit situaci, tak nebudeme už nyní odpovídat na žádné vaše otázky. Velmi vám děkujeme. Přejeme hezký den vám i všem občanům České republiky. Naschledanou.